Za posledních 20 let zarostly v Beskydech podle odhadů odborníků desítky hektarů luk a pastvin. I když ovcí přibývá, původní horské pastviny se obhospodařují jen velmi málo. Opuštěné pastviny a louky proto většinou čeká postupná přeměna v les. Na tuto situaci reagoval projekt programu LIFE – záchrana smilkových trávníků v evropsky významné lokalitě Beskydy. Ochránci přírody z neziskové organizace ČSOP Salamandr začali s tímto projektem, aby zachránili místa, která patří k nejohroženějším v Beskydech. Mezi hlavní cíle projektu patří zlepšení stavu 45 hektarů smilkových trávníků v Beskydech, nastavení nejvhodnějších managementových opatření pro tyto lokality na základě vyhodnocení dat z monitoringu a vytvoření plánu péče o smilkové trávníky. Projekt LIFE Beskydy je zaměřený nejen na revizi stavu biotopů, ale především na hledání a provádění nejvhodnější péče. Jako nejlepší se jeví pastva, která však v často opuštěných horských oblastech není ekonomicky efektivní a pro majitele trvale udržitelná. Projekt sice na vybraných místech umožňuje obnovení pastvy, například na hřebenu Radhoště, ale to není jeho hlavním cílem. Od roku 2014 ochránci přírody ze Salamandru ve spolupráci s hospodáři zjišťují a zkoušejí, jaký je správný mix různých metod a zásahů, který by co nejlépe nahradil tradiční vypásání pozemků ovcemi. Hledají způsob, který bude vhodný nejen pro vzácné rostliny, ale bude také dlouhodobě udržitelný a levnější než pastva. Kombinují proto různé způsoby sečení nebo narušení pastvin bránami. Louky vyřezávají od náletových dřevin, ty nejvíce zanedbané jednorázově mulčují. V dalších letech vzácné louky opakovaně kosí, uklízí, nechávají spásat a z jara bránují. Od začátku projektu tak bylo pokoseno a uklizeno téměř 140 hektarů smilkových luk. Ovce vypásly více jak 60 hektarů travin. Na téměř 6 hektarech zarostlých luk došlo k výřezu dřevin. Významnou součástí projektu je komunikace s majiteli pozemků a snaha o jejich zapojení do hospodaření na horských loukách. Cílem je, aby nejméně 10% z celkové projektové plochy 45 hektarů smilkových trávníků bylo během projektu obhospodařováno vlastníky pozemků. Ochráncům přírody ze Salamandru se během projektu podařilo s majiteli pozemků uzavřít pachtovní smlouvy a získat písemné souhlasy s realizací prací. Někteří farmáři se do spolupráce zapojili na základě smlouvy o dílo a pečují o svůj pozemek sami. V současné době byla nějaká forma souhlasu získána na téměř 53 hektarech od více než 30 vlastníků. Hotové jsou i revize smilkových trávníků v celých Beskydech. Provádí se v rámci projektu u všech smilkových trávníků s cílem vyhodnotit, jaký je na nich aktuální stav a péče. Zatím bylo zrevidováno 540 segmentů z celkem asi 600 vytipovaných v rámci mapování soustavy Natura 2000. Výsledky poslouží k vytvoření plánu péče o smilkové trávníky v evropsky významné lokalitě Beskydy, což je hlavní výstup projektu. Projekt by neměl smysl, pokud by průběžně neprobíhalo sledování dopadů provedených opatření na vývoj travního porostu. Proto je pravidelně prováděn monitoring biotopů, botanických ploch a monitoring hmyzu, především denních i nočních motýlů. V rámci sledování trvalých botanických ploch bylo vymezeno 24 čtverců, které jsou každoročně sledovány a vyhodnocovány. Monitoring biotopů probíhá na všech lokalitách, na kterých je realizován management. Výsledky jsou zapracovány do plánu péče o smilkové trávníky v evropsky významné lokalitě Beskydy a jsou průběžně využívány ke stanovení termínů managementů v každém roce na daných plochách. Jedním z hlavních úkolů projektu je také průběžné šíření výsledků projektových aktivit.
Cílem je předání informací široké veřejnosti a zvláště vlastníkům pozemků. Akce zahrnuje například plakátovou kampaň, vydání minibrožur zaměřených na problematiku smilkových trávníků, seminář pro místní zemědělce a majitele pozemků, exkurze, přednášky nebo vydávání zpravodaje chráněné krajinné oblasti Beskydy. Do problematiky jsou vtaženy také děti základních škol prostřednictvím přednášek, soutěží a exkurzí. Program LIFE, který přispěl na tento projekt, je finanční nástroj Evropské unie, který poskytuje podporu projektům v oblasti ochrany přírody a krajiny, životního prostředí a klimatu v celé Evropské unii. Primárně je zaměřen na financování ochrany přírody a biologické rozmanitosti, zejména na území sítě Natura 2000. Partnerem projektu je Ministerstvo životního prostředí České republiky a spolupracujícím subjektem je Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky. Program LIFE je dobrý nástroj pro všechny, kteří mají dobré nápady a chtějí v přírodě něco dokázat. Naším hlavním cílem bylo vrátit život zpátky do hor, vrátit ho tam, odkud pomalu odchází. Odchází proto, protože hospodáři se nechtějí starat o louky, které jsou příliš daleko, a stává se to pro ně nevýhodným. Díky prostředkům z programu LIFE jsme mohli realizovat péči o 50 hektarů horských trávníků. V péči budeme pokračovat i v dalších letech a určitě ty horské louky nenecháme zase jen tak umřít. Projekt Beskydy LIFE vrátil do hor život. Na mnoha pastvinách zase cinkají zvonečky ovcí, suší se seno a do luk se vrací nenápadné, barevné a voňavé bylinky. Obnovily se mnohé výhledy do krajiny. Nezmizí tak dědictví po našich předcích, díky kterým jsou Beskydy tím, čím jsou.